to byla asi ta největší chyba, co jsem kdy udělal. Čau, vítám vás u dnešního videa. Dneska se podíváme na to, jak jsem vlastně začínal na YouTube. Jenom takový malý disclaimer, je to celkově můj názor, nebo tak, jak jsem začal já, takže vám to asi nemůžu nějak doporučit nebo nedoporučit. Takže se z tohohle videa můžete odníst jenom vlastně nějaký zkušenosti, které jsem měl já. My jdeme na to. Tak jo, nejdřív si povíme, jak jsem vlastně začal. Takže začalo to už, když jsem byl malej, protože jsem je hrozně rád jsem koukal na Jirku Krále a celkově jsem rád koukal na Jirkovo záznamy ze streamu z GTAčka, to bylo wow, to jsem byl fakt jako šťastný vždycky, když jsem byl u mamky v práci, prostě jsem koukal na Jirkovo streamy, takže to bylo úplně skvělý a tak nějak jsem to chtěl jako zkusit. Potom jsem na to dlouho jako nepřišel a nějak prostě od toho jakoby odpadlo a potom jsem si prostě začal říkat, že bych to chtěl zkusit začít. Tak jsem si řekl, že začnu a taky jsem si díky vlastně YouTubeu koupil svůj první počítač. Asus TUF 15, myslím. Máte ho v obou videích o mém setupu. No a takže jsem si koupil ten počítač a chtěl jsem teda nějak začít, tak myslím, že skoro každý youtuber začínal tím, že natáčel hry a potom se nějak přesunul do tohohle IRL contentu. Tak jsem to teda taky začal dělat tak. Začal jsem natáčet videa z her a dokonce jsem vydával každý den, ale pak mi došlo, že to není udržitelný a že prostě to fakt nemůžu takhle táhnout dál. Fakt mě to, od začátku mě to strašně bavilo, ale byl tam jeden jediný problém. A tím nebyla ani tak technika, kterou jsem používal, jo, mikrofon z počítače, jo. Byl to jako i ten mikrofon byl špatný, ale jako dalo se to použít. Ale byl to jeden problém a to byl střihací program. Jelikož já na začátku jsem používal Filmoru, což je vlastně free editing software, ale je tam jedna jakoby taková maličkost a to, že je zdarma, ale když exportujete ten projekt nebo to video, tak tam máte vodoznak. Pokud nevíte, co je vodoznak, tak to je prostě věc, kterou máte třeba na obrazovce, abyste to nedokázali jako skopírovat. A to byl problém. To byl velký problém. Můžete se podívat i na, když si dáte na mém kanálu srovnat od nejstarších, tak můžete vidět, že prostě třeba kolik, já nevím, třeba půl roku, bych se ani nedivil, že by to bylo půl roku, jsem používal Filmoru, která prostě má ten vodoznak, takže to, podle mě toho vodoznaku si všimnete, protože je poměrně velký. To byl teda jeden z problémů, pak byl problém ten zvuk. A pak jsem si koupil mikrofon. A to je přesně tenhle, jo, můžete se podívat, je to nějaký Marvo mikrofon. Takže tenhle ten mikrofon jsem si koupil. Normálně můžete píchnout do jacku, jo, abyste viděli. Takže do jacku to můžete píchnout. A byl jsem šťastný, jo, fungoval mi mikrofon. Akorát, že vůbec. Protože vždycky, když jsem zapíchnul tenhle ten mikrofon do počítače, tak jako zvolený mikrofon se mi tam neukázal tenhle. Ale vždycky to bylo to pole mikrofonu. Takže tohle je jedna z nejhorších investic, co jsem kdy udělal. Protože mi podle mě už od začátku nefungoval. No dobře, tak to můžeme jako to stál asi nějaký 200, takže to, podle mě ten zvuk možná byl i lepší z počítače než z tohohle, takže mě to asi ani nějak moc nemrzí. A pak to začalo. Jo, točil jsem hry, točil jsem si prostě krásně hry. A pak přišel jeden den, kdy jsme si zvečer řekli, že půjdeme na procházku do města. A mamka mi prostě řekla, hele, nechceš to zkusit jít natočit? Prostě jako máš tady jako procházku a tak. A v tu chvíli jsem si řekl, no jo, teď já vlastně můžu zkusit natáčet tyhle ty IRL videa. Je to hrozně divný, je to taky jako random, jak to vlastně začalo, tyhle ty IRL videa. Tak jsem si prostě řekl, let's go, jdem to zkusit prostě. Měl jsem ještě starý telefon, tenhle ten telefon si podle mě pamatuju jenom správný OG z tohoto kanálu. Je to Samsung S8, myslím. Jo, takhle nějak vypadá. Takže tohle je ten Samsung, na kterém to všechno začalo. I upřímně mám dost rád to úplně první IRL video. Takže bylo všechno super, měl jsem poměrně dobrý telefon na natáčení. Možná si říkáte, OK, Samsung S8, prostě to je jako hrozně špatný telefon. Ale upřímně mně se nějak asi líbí ten styl toho natáčení, jak jsem natáčel na ten telefon. Protože ten telefon neměl vůbec žádnou extra kvalitu, ale ten software dokázal ty barvy úplně vytáhnout. A co si tak pamatuju, tak vlastně minulej rok,
jsem, nebo ne, předminulý rok, když jsme byli ve Valenci, což taky máme video, tady asi bude hodně videí, které budou v kartách, protože tady budou dost velký reference na ty videa, tak tam jsem natáčel na ten telefon. Tam mi tak nějak došlo, chtěl bych upgrade. To byla asi ta největší chyba, co jsem kdy udělal. Protože jsem si jako upgrade vybral Insta360 One R. Tuhle tu kameru si prosím vás nekupujte. Pokud chcete začít s YouTubem a nemáte moc velký budget, tak fakt točte na ty telefony, jo. Teoreticky ani se nemusíte kupovat jako nějaký foťák, jako mám právě já. To je prostě jenom z toho důvodu, že já mám rád focení a natáčení a dokázal jsem tímhletím jako foťákem to všechno skřížit do jednoho. Prostě sebou nosím foťák. Ale pokud jako fakt začínáte, nemáte nějaký jako budget na to, tak začněte natáčet na svůj telefon. A pokud byste potom chtěli upgrade a třeba nefotíte ani moc, tak určitě telefon jako nějaký lepší. Upřímně bych vám i doporučil iPhone, protože ty barvy prostě, mně osobně se ty barvy iPhoneu líbí. Neříkám, že Androidy jsou špatný, jenom říkám, že se mi Apple barvy na foťáku a na videu strašně líbí. Chápeš, jako nechci říct, že kupte si iPhone, to určitě ne. No takže jsem si koupil tuhle kamerku, nebo vlastně jsem si ji přál k Vánocům. O tom taky máme video o té kameře, kde o té kameře mluvím podle mě docela dobře, protože jsem ještě nevěděl, jak natáčí. Což je moje velká chyba, že vždycky, když mi něco přijde, tak hned o tom mluvím úplně nejlíp. A to dost ovlivňuje ty videa, což mě trošku štve. A takže prostě jsem nějak natáčel s tou kamerkou, začal jsem být čím dál tím míň spokojený. Ani ty fotky z toho nebyly dobrý, ani ty videa. Já jsem tam nastavil, že chci mít přiblížený záběr. Stejně jsem tam měl ten ultrawide, který je jako široký, jak kdybyste koukali prostě. To je fakt tak oči, to je fakt tak široký, že to je úplně neskutečný. Tu kamerku říkám, že to je špatná investice, ale já ji dost často používám jako sekundární kameru na tyhle ty různý videa. I když teď už to moc nedělám, protože takhle mluvit mi přijde o dost lepší, než ještě mít z boku a je to hlavně dost jednodušší pro edit a prostě mi to vyhovuje víc asi používat jenom jednu kamerku. Takže prostě kamerka Insta360 One R. Prosím vás, nekupujte si to. Fakt ne. Takže jsem s touhle kamerkou přežil rok a přišel upgrade. Za tenhle upgrade už jsem fakt šťastný, protože tenhle ten foťák Sony ZVE10 je největší bomba. Jako za ten, za budget okolo těch 20 tisíc je tahle kamerka úplně dostačující. Dostanete k tomu krásný 16 do 50 mm objektiv se světelností 3,5 až 5,6, no. Tak nevadí, ale už to znám celkem na vzpomnět. Takže tahle kamerka je fakt skvělá, jako rozhodně doporučuji, pokud máte nějaký budget a chcete začít natáčet, tak bych vám rozhodně doporučil Sony. Protože Sony je tak nějak jeden z těch dobrých brandů na natáčení jako videí. Pak tady máme ještě na videa, máme Panasonic a tak. Je vidět, že Sony se snaží jako dát do toho co nejvíc a tady se to rozhodně povedlo. Takže přišla moje Sonka, můj první foťák. Tenhle ten foťák je fakt skvělý, je přímo dělaný pro lidi, kteří chtějí natáčet videa, ale zároveň i fotit, takže 100% tohle byl ten nejlepší upgrade, co jsem si mohl jako který jsem si mohl jakoby přát, takže to do foťáku klidně běžte, ale do takovýchhle malých akčních kamerek, pokud nechcete dělat nějaký sport videa, rozhodně ne. Pokud chcete dělat videa, jako dělám já, prostě jaký povídací a tak, rozhodně foťák anebo telefon. No a pak přišlo vlastně jenom teda odhalení, který proběhlo celkem hladce, čekal jsem tam trošku hejt a vlastně tam nebyl žádnej. A teď jsme tady. Teď jsme vlastně na konci mý základky, já prostě dokážu pracovat s foťákem, dokážu mluvit do foťáku, což pokud se chcete naučit mluvit před jako publikem a naučit se mluvit jako nějak souvisle, taky mi to moc ještě nejde, ale vidím tam určitě ten pokrok. Když vám tady říkám něco do kamery, jo, už koukám do čočky, už nekoukám na sebe na displej, ale snažím se koukat do čočky. Vidím tam 100% zlepšení. Já nevím, no, jak bych vám ještě to. Pokud máte nějaké otázky na to, jak vlastně jsem se dostal až sem, jestli chcete nějaký tipy, jak začít natáčet a tak, rozhodně napište dolů do komentářů. Nemusíte se mě bát, já vám rozhodně rád odepíšu. Za každý komentář i za každou konstruktivní kritiku jsem rád. Aspoň si z toho něco vezmu a pořád se budu zlepšovat. Což mě na tom YouTube fakt strašně baví, že se dokážu zlepšovat.
dělat ve všem, jakýmkoliv videem se zlepšuju. A to mi přijde jako skvělá myšlenka, jak uzavřít tady to celý video. Takže já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud jo, nezapomeňte dát like. Dolů do komentářů klidně mi můžete dát nějaký otázky, já vám na ně odpovím moc a moc rád. Já myslím, že už by toho pro dnešek bylo dost a určitě se těšte na léto, protože vyjdou spousta nových videí. Takže čau čau.